V Bundestagu trvají spory kvůli topné sezóně. Ve Spolkové republice Německo totiž chtějí zakázat novým zákonem plynové vytápění. Tímto mimo jiné ztráta popularity hrozí ministrovi Habekovi. Toto je kanál Pleska od mikrofonu vás jako vždy zdraví srdečně Vladimír Franta. Pokud by to tak mělo být, dolehne to tvrdě na německé domácnosti. Poslankyně Amira Mohamed Ali hovoří o zákonu jako o katastrofě. Šolcová představa je, že od příštího roku musí topení v domácnostech být je více jak spůlky spojeno s ekologicky čistými zdroji. Energie. Je adekvátní takovýto plán v situaci, kdy není vyjasněné, bude-li mít srn dost elektřiny nebo třeba topných čerpadel, která taky Něco stojí, nějaké ty titi. Ti, ti. Každý projekt by měl přinést efekt za rozumnou cenu. Dá se říci, že si Němci sáhnou do kapes a dostanou za to adekvátní službu. Dobrý hospodář mívá dobře spočítaný plán. O Němcích jsem si myslel, že jsou v tomhle tradičně precizní. Jens Špán, křesťansko-demokratický politik CDU, tež ex-ministr, soudí, že vláda se neohlíží na existenční obavy občanů. To tež míní předsedkyně Sara Wagenknecht. Tak a co řekla Sara Wagenknecht nedávno v TV? Čím dále více lidí začíná být přesvědčeno, jak je tak poslouchám při setkáních, že jim vládnou ti, co mají okolečko navíc. Jde-li o naši zemi, nechává mě na pochybách, zdali je politické zřízení stále ještě demokratické. Naši představitelé konají, aniž by se ohlíželi na to, co si přijí občané. Jejich přání jsou dostatečně přitom známa díky prováděným anketám. A co se týká šílenosti stopnou sezónou, pak víme díky výzkumu společnosti Forsa, že 78% občanů SRN jsou proti návrhu zákona a slyšíme tu velmi rozumné argumenty. Například se všeobecně ví, že tepelná čerpadla nejsou vhodná pro vytápění starých domů. S jejich nasazením se náklady vyšplhají závratně vysoko a v takovýchto vytápěných domech bude stejně chladno. Německo mělo v zimě ještě smíšený energetický mix, ale pak se odpojilo od jaderných elektráren. Nadcházející zimu bude elektřinu generovat z fosilních paliv. Němci budou muset investovat do systémů založených právě na nich. A to je s ohledem na kontext tedy absurdní. A já se za plesk ptám, jak to tedy bude, pokud se postavíme mimo hru fosilní paliva. Přijde mi to jako menší chaos tom, Serna. Byl s vámi váš Vladimír Franta.